Hezký den, milí diváci. Je mi velkou ctí přivítat ve studiu moji oblíbenou Teresku Pregnerovou. Ahoj, Teresko. Ahoj, ahoj. Dobrý den. Ty jsi známá především jako moderátorka, ano. Ale pro mě velká duše. Já ti tak říkám, soukromí. Žena s velkou duší. Ale, a velkým srdcem. My musíme říct, že my jsme se dneska potkali poprvé, ale není to tak úplně pravda, protože já s tebou léta žiji. Mm-hmm. Ty jsi o tom ovšem nevěděla, nemusí člověk všechno vědět. Já tě velmi ráda poslouchám a před spaním, protože mluvené slovo, to už jsem ti říkala v zákulisí, je hrozně důležitý pro duši a pro lidský kontakt. A já jsem intuitivně cítila, že sem mám jít, i když jsem měla obavu, jestli mám co nabídnout. Věříš tomu? Já jsem člověk, který má obavu, jestli to, co přinesu, jestli bude dost. Prosím tě, já tě taky už dlouho sleduji. Ano. Tvoje pořady Mise Nový domov mě pokaždý tak rozbrečí celou naši rodinu, že tě vypínáme dřív, než skončí pořad, protože to mi ani neříkej. Ubrečený. Často si představuji, že ten konec je ten nejhezčí, že? Ale někdy vydržíme až do konce podle toho, jak moc je to emotivní. Takže já jsem tě pozvala přesně z toho důvodu, že jsi srdíčková, že jsi lidská. Kvůli té, já na tobě obdivuju tu obrovskou lidskost a říkám, kdyby byli všichni takový. Jednou jsi měla, a to už je starší, Mise Nových domov, jsi měla, to byly nějaká rodina v paneláku, ano. Velmi chudí, a ty si pozvala celý panelák ven a na velký plátno si promítla jejich život. Ano. No, my jsme všichni tak brečeli, já říkám, no to vydrží do konce, to se nedá, jo. Úplně ubrečený, plný pocitu a citu. Pamatuješ si já na to určitě? Já jsem to udělala dvakrát totiž. Já jsem to jednou udělala, když jsme začínali, ano. To se jmenovalo Akce Nový domov a to byl pan Sporer, což byl dědeček, který se staral o dva vnuky, tak v jeho případě. A tam jsem přesně pochopila, že to byl velice dobrý krok, protože my jsme to potom ještě zopakovali v další sérii. A ono se totiž ukazuje, a to je, ano, to je naše téma, že ono to sdílení, to, jak ta doba je hrozně rychlá a jak často se každý zaměří jenom na svůj vlastní prospěch nebo na svoje vlastní věci, tak ani neví, že člověk, který okolo něj prošel, tak, že je to blízká duše. Že je to duše, která by ti mohla jako něco dát. No nevíš to o něm, protože jak bys to mohl vědět? A najednou to sdílení toho, že máš bol nějaký, nebo že prožíváš něco hezkého, to je terapie. Obrovské. To je a stmeluje to. Ano. Protože najednou, když máš šanci někoho poznat, tak úplně jinak se díváš na jeho oči, na jeho oblečení, na to, jak jde. Ano. No zajímáš se o něj. A projev zájmu, to je začátek něčeho dobrýho, správného. Dle mýho teda. Takhle. No samozřejmě. Prosím vás, to nejsou žádný oficiální pravdy. To je nějaký můj osobní jako vjem a poznatek z toho, co jsem zatím měla šanci prožít. No mělo to teda obrovský efekt. Je to a já tak, si myslím, že do dneška ty lidi tím, že díky tobě ho poznali, jak vlastně žije, že si na obrovský plátno promítla jeho život, jeho trápení, jeho velkou odvahu, jo. Mít, vlastně vychovávat dvě děti jako dědeček. No, mělo to obrovský úspěch a o hloubku, mě to obrovskou hloubku. A já říkám, no to je úžasná žena, úžasná duše. A už tenkrát si říká, já bych ji tak ráda pozvala na rozhovor. No vidíš, a ono je to, já si myslím, že to není jenom o tom sdílení, ale že určitě je to i o tom, že připustíme, že naše životy jsou nedokonalý. A že je hrozně dobrý pracovat s tím, že vždycky to není jenom o tom, že ti někdo poklepe po ramenou, nebo že žiješ super život, nebo že máš super úspěch, nebo že máš velký peníze. Ne. Že vlastně do toho života patří každý ty dílčí drobný nepochopení, neúspěch, bolest, nebo s něčím si nevím rady. To všechno je součást člověka a života. A jak teď je ten svět postaven na tom, že všechno je jako krásný, jsou všichni nádherný, žena porodí a hned je nádherná, to není pravda. A myslím, že nás ta lež sám sobě do kapsy, tak ta nás trošku přiškrtila. A jako lidstvo bylo dobrý, kdyby jsme povolili ty úzdy a řekli si, jako já můžu dělat chyby. Já můžu být jako nedokonalej. Já neodpovídám určitě jako představám o fantastickém životě, ale jednoznačně jsem člověk. A když dobrý člověk, no perfektní. A když zrovna nedobrý, no tak pořád ještě můžu být dobrý člověk.
Hele, a byla jsi vždycky taková, anebo to byl proces, kterým jsi, že jsi vlastně dozrávala přesně k tomu, dovolit si žít bez masky, dovolit si být sama sebou? Já pořád, jako ještě nejsem hotový člověk, furt jsem na nějaký cesta k sobě. Furt jsem na nějaký cestě a nevím, jestli vůbec někdy budu hotová a pořád se nějak přetvářím a transformuju. Někdy jsem lepší, někdy jsem horší, někdy se sobě líbím víc, někdy míň a to nemluvím jenom o vzhledu, o přístupu k věci a tak, ale čím starší jsem, bych řekla, tak jsem jako klidnější a víc si se sebou rozumím, to určitě. Ono je to těžký si rozumět v každé situaci, viď? Mm-hmm. To vyžaduje hodně introspekce, hodně času. A chtít? Ano, přesně tak, chtít. To jako, protože ono takový první, když si nerozumíme nebo procházíme něčím, tak první, co nás napadne, že ta levá mysl, jak já ji říkám, ta levá mysl řekne, někdo za to může. Určitě za to může někdo jiný. No tak je dobrý teda najít, kdo za to může. Ale já jsem přestala hledat, kdo za něco může a začala jsem si říkat, jo, pojď na to nějak pozitivně. Co můžu já pro sebe udělat? Co z toho můžu vytvořit? Můžu z toho něco vytvořit? Je to nějaký nosný nebo... anebo je to úplná hloupost, zahodím to. A takhle nějak práce se sebou podle mě vypadá. A neříkám, že je to návod pro hezký život. To neříkám. Ale mně se takhle se sebou dobře žije. A proto to dělám. Já to mám ještě tak, že když se něco děje, tak jsem vždycky hledala, co je ve mně, že něco spustilo. Rozumím. Že nějaká reakce, která proběhla, že dejme tomu, buď se mi spustila já, nebo něco ve mně je, co to přitáhlo, nebo to jenom přitáhnu. A teď jsem v té situaci hledala něco, čeho se třeba můžu zbavit, čeho se můžu osvobodit. Ano. Čili není to jenom tak, že to člověk nějak chce překonat, ale chce se podívat do sebe, co tam má, aby byl šťastnější, aby to mohl pustit, zbavit se toho. A co si objevila? Ježiš, já jsem objevila věcí, ale... A poslední věc nějaká, kterou si objevila? 26 let objevuju. Začala jsem regresem a prošla jsem si minulýma životama a všecko možný jsem o sobě zjistila. A objevila jsem, že nejhezčí je být sama sebou, ale že to je nesmírně těžký. Protože, jak si říkáš, ta levá mysl neustále jako hodnotí něco a řekne, hele, tady si nemůžeš dovolit být sama sebou, tady tě odsoudí. A nebo jako budeš mít nižší hodnotu, jo? Když řekneš, že něco jako v něčem si nedokonala. Musíme si odpovídat totiž na otázky, kdo jsem vlastně já. Ano. Kdo jsem já? Kdo jsem? Mám nějaký jméno, teda jasný. Asi viděno optikou, tak pro mnoho lidí můžu být jako různým člověkem. Někdo mě může vidět jako naprosto zbytečnou osobu a někdo mě může vidět jako bezvadného, příjemného člověka. Ale je důležitý, když my si odpovídáme na to, kdo jsme, tak se přijímáme, tak se bereme my. A podle mě základní pravidlo je neškodit. Neškodit sobě ani ostatním. Neškoď, to stačí. Ano, neškoď. Ano, to už je opravdu hodně. No. Ale ty máš takovou jako nadhodnotu, ty pomáháš a přispíváš. Není to jenom moje práce, je to celého týmu. Ano, a to je třeba, aby... A máš okolo sebe dobrý lidi? Mám dobrý tým. A kdo nechtěl, tak nepokračoval. A to si myslím, že asi... k takové práci patří, protože je to samozřejmě náročný, ale a pořád ten tým bude krystalizovat, protože pořád se člověk vyvíjí a napadají tě nové věci a možná něco, co si udělal před rokem, by si teď udělal jinak. To je jako přirozený, to je tvůrčí práce, no. Tvůrčí, ale hezká práce. Většinou ty lidé, kterým pomáháš, tě berou jako nějakého anděla, který přišel a políbili a zachránili je. To já nejsem rozhodně. Nějakého marazmu životního. Ne, to je... Ale oni ti tak určitě vnímají, to je vidět na jejich obličejích, na jejich vděčnosti vůči tobě. No a to právě je ono. Tam právě nesmí být vděk, protože kde je vděk, tak tam je závazek. A to je bez závazku. Pomoc má být bez závazku. Když pro někoho něco uděláš, tak neměl by si jako očekávat nic, ani vděk, vůbec ne. A já myslím, že to není vděk, co ty lidi cítí. A to, jak oni mě vidí, ano, to je okamžik, kdy vidí sebe. Oni vidí sebe. Oni nevidí mě, oni vidí sebe. A poprvé se vidí tak,
jak se musí vidět, aby to všechno zmákli. To je to perfektní, že to nejsem já. A je třeba to pořád opakovat. A tak jim to říkám, to nejsem já, vy vidíte sebe. Vy se totiž díváte vlastníma očima, to jsou vaše oči. Hmm. To jste vy, koho vidíte. Ale často pláčou dojetím nad tou hojností, kterou ty jsi jim připravila, kterou vlastně tvůj celý tým tam vytvořil. To je, jsou to investoři, který, bez kterých by to samozřejmě nešlo, protože to, že někoho přesvědčíte, aby místo nějaký holý reklamy investoval do takového projektu, je fantastický a jsme jim za to vděční. To bez debat. Ale oni pak musí ty lidi odvést mnoho práce na sobě. To není jenom mm-hmm. tak, že, mm-hmm. že to by byl život potom úplně strašně jednoduchý. To by znamenalo, že změníš prostředí a všechno je... Tak fakt nefunguje. Ne, není, no. Ano. Pak oni musí opravdu tu svoji káru táhnout poctivě dál. Někomu se to daří líp, někomu hůř, ale je to jenom startovní čára. Krásná startovní čára, to je to druhá šance. To je velká šance. No. Setkává se s nima ještě potom někdy v budoucnosti? S většinou ano. Minimálně jsme v kontaktu a máme to v tom týmu tak rozdělený, že každý je s někým v kontaktu, takže my máme ty zprávy, ta hlídá toho, ta toho. A samozřejmě, že se přihodí i neúspěchy, to všechno k tomu patří, tak to je. To je život. Obrací se na tebe někdy i třeba v soukromí, že? Včera mi přišla krásná zpráva. František, to byl jeden z posledních hlavních hrdinů, takový mladý kluk, neměl to vůbec jednoduchý v životě, tak včera se mu narodila dcera. A poslal mi z toho porodního sálu fotku holčičku, malou ženu, žena právě vykonala to nejdůležitější pro něj, ale já jsem byla úplně blahem bez sebe, že si vzpomene, protože to je hraniční situace, to je něco, kdy odhodíš nějaký zbytečnosti, že jo, ale že si vzpomene a napíše. Mě to strašně potěšilo, hrozně moc. Teresko, ty jim tak moc ovlivní život, že to by bylo divný, aby si nespomněli. Ale je zvláštní, že s každým mám, že proběhnou třeba 2-3 věty, na které oba dva jako vzpomínáme. Jak ten hlavní hrdina, tak já. A tak nějak to s námi jako jde pořád. Takže u někoho je to, musíš si, Janičko, opakovat, že si zasloužíš dobrý věci. Je to jako nějaký nastavení mysli, který tam proběhne. A ona si začne říkat, ano, já si zasloužím dobrý věci. A je to takováhle hloupost pro někoho jako banalita, něco bezvýznamného, ale pro ní veliký krok, že změnila nějaký pohled sama na sebe. A já si pak z toho odnáším, Ježíš, no nikdy na to nesmím zapomenout. Protože to jsou nástroje, s kterými pracujeme jako lidi. A jsou nám dostupný. Ty se neprodávají v lékárně. S tím pracujeme uvnitř. Vlastně poskytneš i takovou terapii, viď? Já si kolikrát říkám... A nejsem to já. Já vím, že to nejde ty, prostě... Ale spousta jako jiných ve tvé roli se na to úplně jako vykašlou s prominutím. Já totiž se na tebe vždycky naladím. Já se vlastně v podstatě dívám jenom na tebe, když mám čas a možnost. Jo. A říkám, já si dokážu představit, že to během těch 10 dnů nebo toho týdne, že ještě jim určitě radí a pomáhá jim prostě, jak to je jenom možný. Mýlím se hodně, Teresko? Ne, nemýlíš se samozřejmě, je tam celý ten štáb, který tam je, to je projekt, který tě hrozně pohltí. Tam to vlastně věřím. Není nikdo, kdo by to bral jenom, no tak to tady zapnu a něco natočím a... A nebo tady něco opravím, že jo? To nejde, to rozhodně ne. Tam ty lidi tím žijou, protože opravdu pracují nadstandardně, pracují díl, než je obvyklý a je tam větší únava, větší stres a pokud by ty lidi to nechtěli dělat, tak to prostě nedokážou. Tam musí ty lidi to chtít dělat. A s tím souvisí to, že se zajímáš o ten motiv, proč to dělám, pro koho to dělám. Chci to vidět prostě, baví mě to mě žene dopředu. A já jenom chci zdůraznit, že to nejsem já. A že opravdu si myslím, že ty věci se dějou proto, protože je tam nastavení všech těch lidí takovýhle nevyčúraný, takovýhle přímý, takovýhle jako bez postranních úmyslů. Prostě něco udělat dobrýho pro někoho. Ale ty to vedeš. Ty jsi tou hlavní duší toho projektu. Ne. Dobře. Ne. Prosím tě, já ti tak ráda tady jako řeknu něco, co ty máš slyšet a ty to nechci slyšet. Ne, protože já si myslím, Alžbětko, že
musí člověk nazývat věci pravými jmény a ono leckdy, jak bych to řekla? Drží si tu skromnost. Nechci propadnout tomu. Já ti rozumím. Že já jsem nějaký mistr světa. Ne. Ono bez ty dílčí práce všech lidí by to nevzniklo. To jasný. Vůbec by to nevzniklo, kdyby to někdo neposvětil, kdyby někdo v té televizi neřekl, pojďme to udělat, pojďme tomu uvěřit. Tak to prostě není. A je to jenom jako idea. A je potřeba si to vždycky uvědomovat ve chvíli, kdy člověk by měl tendenci myslet si, že já ti velký... tolik rozumím. Jo? Ne. Vidím se v tobě, no, rozumím ti. Ale přitlačit. Ale opravdu je dobrý i to o sobě vidět, že tě vnímá jako velkou duši a velkou srdcařku, že prostě ta hloubka tam je tam prostě ta hloubka. Oni mi věří a já bych je nikdy nesklamala, ale souvisí to i s tím, že třeba, jak mi ten František poslal fotografii, opravdu přímo z toho porodního sálu, to znamená, on se neptal ženy, jestli může tu fotku poslat. Prostě chtěl to vyfotit, tak vyfotil ženu, dítě, sebe a poslal to. Ale já tu fotku nepoužiju, dokud on by mi neřekl, můžeš. A to si myslím, že je taková nepsaná slušnost, která mezi námi je ve všem. Ve všem. A ta myslím je trvalá. Proto jsou ty vztahy tak dobrý. Protože nikdo neřekne, hele, ale teď budeš skákat podle jako našich pravidel. Nesmíš to. Ne. Žij. Prosím tě, nakládej s tím zvědomím toho, že tu mnoho lidí potilo jako téměř krev. A když se ti to povede, budeme šťastní. Když se ti to nepovede, nikdo tě nebude soudit. Věř tomu, že to tak je. No. A myslím, že to je to pouto, že nikoho nezavazuješ k tomu, aby tě do konce života měl rád. Naopak. Nebo aby ti byl vděčný. Nebo vděčný, anebo že s tebou musí od teďka souhlasit. To vůbec. Ne, přece nádhera je umět spolu i nesouhlasit. A sedět spolu na jedné židli a říct, ne, tohle já cítím jinak. To je přece ta fantazie, to je ta svoboda. Skutečná svoboda. Obrovská, no. Často tak jako přemýšlím, jestli ty příběhy těch lidí tě taky nějakým způsobem úplně nerozemelou. Když posloucháš vlastně tu historii, čím si prošli, jestli třeba i si popláčeš, nebo si říkáš, no to je silný kafe, doufám, že to zvládnu bez emocí nebo bez pláče. Já to moc jako neřídím, ale je fakt, že mám na paměti to, že jsou-li plačící lidé před kamerou, tak někdo by měl zůstat jako bez pláče. Snažíš, jo? Zkusit to. No, to je horší, když ta moderátorka si popláče taky. No, ale i to se někdy samozřejmě stane. Ale mě to pak jako propukne jinde a v jiných okamžicích. Se to dostane ven a tam já to potom nemám důvod to zastavit nebo s tím nějak pracovat. Ale chci ještě říct, že mě třeba víc přepadají slzy radosti, tam, než slzy z utrpení, protože na začátku vidím nějaké tváře, vidím nějaké jejich emocionální nastavení a když odjíždíme, tak to jsou jiný lidi. Ale není to tak, že by byli přetvořeni, ale oni víc věří tomu, že věci budou v pořádku. A když tomu věří, tak věří i vlastní síle. Věří tomu, že tak. A jestli jsem něco udělal špatně, tak teď si minimálně dám pozor, abych to neopakoval. A myslím, že to je vítr z plachet. Můj táta říkal, za největší krádež považuji, když někdo vezme někomu vítr z plachet. A tohle je obdobná situace. To je ten dar vlastně. Ten vítr v těch plachtách. Jo, to je podružný. Máš hezký bejvák, perfektní, dobrý. Má to nějakou materiální hodnotu. Seš v čistým, perfektní. Ale teď jsi na začátku. A je tu vítr, dobrý vítr. Tak jdi. No. Ono často spousta lidí, kteří se vypracují až na určitý mistry, ať jsou to duchovní nebo jiný mistři života, tak si prošli vždycky velmi těžkým obdobím životním, aby spokornili, aby se dostali do ty své hloubky, protože když se člověku daří dobře to je jasný. V životě nemá žádnou výzvu, tak se z něj nestane osobnost, taková ta opravdu hluboká silná osobnost. A tak jo, tak je takových lidí, který nezakopli Alžbětko a jsou to úžasní lidé. Jasný, nesmíme to ospravedlňovat.
Nesmíme ospravedlňovat mé chyby. Ale tam taky se to. Taky se to... Taky já takovýho neznám. Neznám já, hlubokýho člověka, který... Já znám, teď si nespomenu na jméno určitě, ale znám. Tak, hluboký jasný. Člověk, který mě na ružích uslá, no, to by mě zajímalo. Ale jo. Ne, ale počkej, hele. Jo, počkejte. Víš, kam mířím, prosím tě. Já nebyším teď k tobě, ale k těm lidem, ano. Kteří vlastně... Ty se zabýváš příběhy lidí a každý nějaký způsob si sáhl na dno. Ano. A každý se z toho dostáváme jinak. Jinak, no. Někdy třeba nám stačí jedna jediná věta, jedna rada. Ano. A víme, jak se odpíchnou. A někdy si, jako lidi radí od rána do večera a ano. On to nedokáže. Přemýšlela jsi někdy nad tím, jak je to možné, že někomu to jde z nás, ano. Někomu stačí jedna věta, jeden impuls a on jde nahoru a s nikým jako si nevíš rady, je tak zacyklený v tom svým trápení, v tom svým marazmu a prostě nemůže se jako z toho vystoupit. Přemýšlela se nad tím, kde je vlastně ten klíč z toho dostat se z toho dna nahoru? No já si myslím, že musí být člověk hrozně jako pokorný k tomu zasahovat do určitého jako procesu, kterým prochází druhý člověk. Jo? Mm-hmm. Protože mně se může jevit situace třeba hodna okamžité reakce nebo nějakého impulzu, ale co když tím naruším ten proces, který má ten druhý člověk prožít, má tím projít? Co když já budu ten rušitel, sice s dobrým úmyslem, ale... Já ti rozumím. Víš? Mm-hmm. Narušitel. A řeknu ti, kdo mě přived na tuhletu myšlenku. My jsme právě v misi pracovali s ženou, který se zabil muž a ona společně s dětmi procházela procesem truchlení. A my jsme to všichni viděli tak, že by jí určitě pomohlo, protože oni rozhodli už za života s tím mužem, že pokud budou zdraví, tak dají po své smrti k dispozici své orgány, aby někoho zachránili, což se stalo. Tak nás napadlo, že by možná ona právě byla tou ženou, který pomůže to, když bude vidět, že někde byl zachráněn život. Mm-hmm. A byla jsem si trošku jako nejistá. A navštívili jsme člověka, úplně náhodného psychologa, který hodně pracuje s lidmi, který prochází nějakým procesem truchlení. A on říká, já bych se strašně bál, rozumím vašemu úmyslu, já bych se bál, že jí naruším proces truchlení, který je nezbytný. A já jsem v ten okamžik si řekla, tyjo, ty jsi kráva pro sebe. Ty jsi blbá. No jistě. A to si myslím, že vždycky našlapujeme v té misi velice po špičkách, aby jsme nepřerušili nějaký proces, kterým ten člověk projít musí. Jo? A to souvisí s tou tvou otázkou. Proto někteří lidé jako strašně rychle z něčeho vyskočejí, stačí jim opravdu jedna věta a někteří tam setrvávají, protože je to pro ně důležitý. Mm. Pro nás možná ne, viděno naší optikou, zbytečný čas. Pro ně možná velice. Třeba. Mm-hmm. Pro ně třeba velice důležitý životní okamžik. No? Čili vlastně jakoby to necháš pracovat, necháš to plynout. Mm-hmm. Když cítíš, že máš poradit, tak poradíš. A když cítíš, že ten člověk se od toho dna teď momentálně není schopen odpíchnout. No, tak tam nezasahovat vůbec. Tak nezasahuješ. To jsem se právě chtěla zeptat. No, jestli... A hlavně tak samozřejmě jako já nejsem žádný studovaný odborník. Jo? A já hodně jedu věci na intuitivní bázi. O to víc musí člověk jako... vážit své kroky, protože je nemá ničím podložený než intuicí. Ale to je to, o čem jsme se bavili, že pojďme neškodit. Pojďme dělat, když to bude základní pravidlo, nechci škodit, nechci, kde se necítím jistá, nejdu, když se jedná o druhého člověka. Tak asi to ctíme všichni v tom týmu a umíme měnit plány v průběhu. To není to tak, že bychom si řekli, tohle uděláme a ne, umíme to změnit i v procesu, když vidíme, že naše úvahy od toho byly velice špatné nebo mylné. Obzvlášť, že třeba zařizujete byt a pak si vlastně uvědomíte spoustu věcí. To je jasný. To není vůbec jednoduchý věc. To živý organismus všechno. Přesně. No. Ale tam je na tyhle věci je tam tým a ten tým, když se na něj může spolehnout a víš to, že ti někdo hlídá záda, tak samozřejmě to je krásná práce.
protože tam za Pepínem ještě stojí spousta lidí jako designérů, který opravdu odvádějí svou práci jako na 1000%. Takže tam může být člověk, to jsou zase ty odpočinkový okamžiky, že seš klidná, protože víš, že tady, tady jsou lidi, kteří to dobře hlídají. Resko, jak ty se díváš na truchlení, jako na projev emocí všech možných barev? Ano, no patří k životu, patří k nám. Že současný trend možná někdy napovídá, že projev emoce je vlastně jako disbalance nějaký. Že to je jako, přesně co to tak, je? Lidi se jich velmi bojí. No a chtějí se jich zbavovat, ano. Já to nechci. To nechci, to je nějaký rozhoz. Ale to je právě ten balance. To je zákon kontrastu. Je to o tom, že nějaké zkušenosti v životě jsem učinila a z těch člověk vychází. Takže jak bych to řekla? Že se nestydíš za emoce. No pořád jsme ve vývoji, takže každou tu emoci evidentně potřebujeme. Nějaký zpracováváme. A myslím, že větší šok je to, když ti není umožněno tu emoci prožít a pak se probereš a zjistíš, že máš nějaké věci nespracované, anebo to minimálně může třeba ovlivnit i tvoje nastavení charakteru, povahy, tvýho chování, tak třeba budeš potom procházet menopauzou a všema věcma, které můžeš si prostě zavařit. Hrozně si můžeš zavařit. Když to potlačuješ. Že to potlačíš, anebo odmítneš. Mm-hmm. Já myslím, že i to, že se člověk třeba necítí dobře, nebo zrovna nemá svůj den, že je fajn si říct, nemám svůj den, jako dneska ho nemám, no a co? Na to potřebuje člověk ale hodně odvahy, protože obzvlášť, když ty pracuješ tím vnějším světem. Jasný, rozumím. Média a podobně, kde ten svět je svým způsobem tvrdý a krutý. No. Hodně rozumový. Ale mě třeba pomohly takové jako hraniční situace. Mm-hmm. Si pamatuju, to byl rok nějak 2010. Dva roky byla na světě moje dcera Natálka a já jsem byla taková uhoněná, hodně jsem zhubla, byla jsem taková jako hodně utahaná a strašně se začalo rozebírat, jak špatně vypadám, že vypadám jako na 50 let a tak. A bylo to tak intenzivní, že přijeli dokonce ze Slovenska se mnou natáčet nějaký rozhovor, aby taky měli natočenou tu perknovou, co blbě vypadá. A mě už to bylo tak nepříjemný, že jsem si pamatuju, jak jsem seděla na sedačce a podívala jsem se do té kamery a řekla jsem, tak, jmenuji se Tereza Pergnerová, takhle vypadám, zvykněte si na to. A teď se dostavilo. Tyjo, já jsem osvobozená. Já jsem v ten okamžik se osvobodila, no protože mě už bylo úplně, od té doby to nepsali. No úžasný. No a podle mě člověk přímo, jak zpracovává určitý věci, ano. Tak buď jim vhání jako sílu ano, do tempa, anebo ne. Myslím, že to tak je, jo. Je to tak a o tom se právě chci s tebou bavit, protože já jsem zjistila, že když si za třeba nějakou nedokonalostí, ano. Momentální nebo dlouhodobou nedokonalostí ano. Stojíš, tak a vůbec se nebojíš to vyjádřit, tak ano. Ten svět to přijme ano. A přestane tě za to jako linčovat nebo štvát. Jo. A nejhorší je ten stav, kdy ty víš, že to je správně, ano. Ale jakoby to skrýváš, stydíš se ano. Za to. Ano. A ten svět to z tebe vycítí, to okolí, co se... A ještě to pojmenuje blbě třeba. Jo. A teď už jste na cestí. Už jdete jako... Jo. Ano. No, chudák Pernigová zase třeba někam spadla, kam nechtěla nebo neměla. A teď oni to z tebe vycítí a už jdou po tobě. Ne, je to fakt tyhle ty okamžiky... Dobrý je to si to uvědomit, viď? Ano, a i dobrý bylo, a vlastně vidíš, teď se dostáváme k tomu, že když v dobách zlých, když jsem se pak jako vrátila a teď všichni se dívali přes prsty, ale já jsem věděla, že jsem na dobré cestě, tak bylo hrozně dobrý si přiznat i to, ježiš, já jsem chudá, já nemám už žádný peníze, já jsem o všechno přišla. A najednou odpadla ta starost, ježiš, já nemusím předstírat, jo, že se mám dobře. Ano. Nemusím to předstírat, já můžu říct, hele, je to blbý prostě, ale já to zmáknu, bude to dobrý. A vlastně tě to posilní. Hrozně tě posilní to, že nevystupuješ jinak před světem, ano. Než jak se ty sama nejlépe vnímáš, poctivě, pravdivě. Ano. Je to osvobozující. Obrovsky a chce to taky hodně odvahy. A myslím, že je to... V dnešním světě.
je to lepší způsob vnímání svobody, zacílit na tu vnitřní, ano, než na tu vnější, protože přesně, teď víme, přesně, že ta vnější, no, tak dobře, tak je to takhle, ale furt mi zbyla ta vnitřní. A tam já můžu cestovat. A to je možná tam já můžu všechno. Ano. Tam já můžu naprosto všechno. Ano. Na to nedosáhne nikdo, dokud já neřeknu, můžeš. A to je nejvíc. Je to takový jako jednoduchý, hezký nástroj, ano, který nám byl dán. A je třeba o něj pečovat a dostat se k němu samozřejmě nějak. A taky to neznamená, že vždycky s ním umíme pracovat. Mm-hmm. Někdy třeba ne. No, někdy to nejde. Jo. Já jsem se právě chtěla vrátit ještě k tomu, jak to má obrovský efekt stát si za tím, jak to člověk má. Ano. Znala jsem dva páry. V jednom páru on prostě měl milenku a to, ano, se prostě provalilo. A on si za tím stál tak, že se, ano, tím ještě chlubil, pyšnil. Nikdo ho za to nekritizoval, jasně, nikdo ho, jasně, za to prostě vůbec tam nebyl žádný trest. Ještě ho lidi obdivovali, jak je úžasný, že vlastně zvládá dvě ženy. Jo. Druhý pár, tam taky on měl prostě milenku, to se provalilo a on si málo věřil a prostě s tím špatně pracoval, ano, nebo prostě s tím pracovat tak jako, ano, jak toto. A styděl se za to, no, všichni ho ukamenovali a, ano, prostě rozvod, rozchod, jasně, prostě skončil na dlažbě s igelitkou. A já jsem si říkala, tak je to přesně o tom, jak my to nastavíme pro sebe a pro ten vnější svět. Tak v tomhle dvě stejné situace, jenom jasně, on si zatím stál a ještě mu to připadalo úžasný, to je jeden extrém, rozumím, a druhý extrém. On, rozumím, se vlastně za to styděl a v podstatě ty reakce tomu odpovídaly, rozumíš mi? Rozumím ti, ale já spíš přijdu do kontaktu s těma ženama. To byl tam příklad, já ti věřím. Ale to byl příklad, víš? Já ti rozumím, jde o nějaké zpracovávání, ano, a postavení se. Přesně tak. Ale on, to je vlastně, si myslím, i se ještě, to ono to tak možná působí, jako, že známe recept na všechno, neznáme, ale to tak ne. Pouštíme si fantazii na špacír a životní zkušenosti, ale já myslím, že je to i o tom, jak třeba člověk definuje štěstí ve svém životě. Jestli je to jako nějaký okamžik, kterému chci dojít, anebo jestli je to něco, co vlastně používám denně. Já jsem zvolila ten způsob, že to je to, co používám denně. Štěstí je pro mě přístup, jaký mám k určitým věcem ve svém, nebo k určitým, ke všem. Ať je to dobrý, ať je to špatný, a je to k těm barvám toho života. Někdy je to bezvadný, někdy je to, někdy jsem lepší, někdy jsem horší, někdy se mám více ráda, někdy se sobě líbím, někdy se sobě nelíbím, to všechno jsem já, to k tomu patří. Mm-hmm. A vlastně nesoudím se za to, že to takhle je, protože já myslím, že to je normální. Že nemůžeme být jako jenom vystřižená část, kus osobnosti po celý život. Mm-hmm. Že asi to je na nás i, bych řekla, zajímavý na lidech, že na nás ten čas pracuje a setkání na nás pracují a prožitek na nás pracuje. Jak ty prožíváš štěstí? Jako, jestli vnímáš, jako, že něco venku se stalo a ty to prožíváš jako prostě radostně, anebo zažíváš i vnitřní štěstí, že prostě se jen tak raduješ? Míváš to někdy, se jen tak raduješ? Já myslím, že asi nebo je... Oboje. Asi je v tomhle bych řekla, že se nechám inspirovat panem Eduardem Tomášem, mm-hmm, trvalé štěstí. Mm-hmm. A to je to štěstí i v zármutku. Že vím, že něco dobrýho se mi teď děje, byť to na optikou vás všech bude vypadat, že je to velice špatný, tak ale já vím, že něco dobrýho se děje. Já z toho vyjdu určitě jako lepší člověk. Mm-hmm. Možná pokornější, možná takový, každému, co je třeba. A každému je třeba něčeho jiného, mm-hmm, jo. A je to taková samoobsluha. A takhle já vnímám štěstí, že je třeba děkovat za i zejména za ty věci, které se nám nejdřív příčejí. Není to dobrý tohleto, v tomhletom mi není dobře. Ale v konečném důsledku to jistě pro nás něco přinese. 100%, buď nás to očistí, přesvědčená, nebo nás to někam jasně, posune. Jasně, no. A obojí většinou. A vždycky to hodnotíme až zpětně. Určitě. Protože v ten daný okamžik nejsme schopni si to přece uvědomit. To jako jde to, nechci to. A najednou, aha, vím, teď vím, proč to bylo. Proč to takhle bylo. A dokážeš ten moment, když se ti děje něco, co ty nechceš, dokážeš říct, já jsem s tím vlastně šťastná? Jo, to jo.
Fakt, to jo. Mm-hmm. A dokonce já jsem teď ve stádiu, kdy třeba, když lidi se mě písemnou formou zeptají třeba, jak se máš, tak mám takovou hroznou potřebu napsat, já se mám vždycky dobře a pak to vždycky smažu. Protože si říkám, to by mohlo někoho dráždit v té písemné formě, že to jako vyzní špatně. Mm-hmm. Ale hodně to vyjadřuje ten nějaký vnitřní pocit. Já jsem mockrát za den třeba smutná, mockrát jsem naštvaná, moc mě věci vytočí, ale ten nejnižší, jako ten nejvíc znělej tón je, má to tak být. Ber to. Jenom to jako nepokaž. Prosím tě, nepokaž to. A to je vlastně ten pocit štěstí, ano, že to ano, je tak je všechno v pořádku. Ano, pro mě je to pocit štěstí. Jako, a je to vlastně i pro mě dár nějaký, takhle jít. Je to pro mě snadný jít takhle životem. To je velký dar, no, který jsi si vytvořila ty sama. Tak já myslím, že ho máme všichni. Já myslím, že to je dostupný všem. A každý k němu přicházíme v ten nejlépe vhodný okamžik, že to na sílu asi nejde, protože to nejde. To prostě je máš pravdu, všichni to máme v sobě, ale jasný, málo kdo si dokáže takhle pracovat. Tak my se tu nebavíme o nějakých zázracích, jestli to z hůry přijde. Ono to z hůry jde, ale je to pro všechny. Není to tak jako, jenom tobě. Kdo to uvidí, uvidí. Kdo to neuvidí, neuvidí. No, tak. A nemůžeme ze všichni všechno. Jo. Už cítím, jak se diváci ptají. Tak dej nám prosím tě, Teresko, návod, jak být šťastná, když jsme v marazmu nějakým, nebo prostě když třeba máme velký stres. Ano. Jak být šťastná? Projděte tím nejlépe, jak to dokážete. Mm-hmm. To štěstí se dostaví jako... To tam je, že jo, jenom ho člověk necítí, neumí ho jako vytáhnout z toho. Ale ono ve finále pak přichází. A je to i dobrý pocit sám ze sebe, že třeba jsem byl v nějaký špatný situaci, kterou jsem neřídil, ale nestal jsem se zmetkem. Nepodrazil jsem. Mm-hmm. To jsou nějaké jako základní pravidla, ale možná i morálky, který, když v tom marazmu prostě nedáš jim prostor, tak musíš přece být jako lepší. Mm-hmm. Musíš. No protože určitě tě to svádilo, tak někoho vezmu loktem. A nebo teď se mi to nelíbí, ale když zradím kámoše, tak možná, že by se ta situace změnila. Nezraď ho! Změní se tak, jako tak. A nebo nezraď sám sebe. No, to s tím určitě souvisí, to je samozřejmě. To je, tak se můžeme přetvořit samozřejmě do tvaru, kde nám už vůbec nebude se sebou dobře. Ano, to je někdy těžká volba, viď? No, to teda, to samozřejmě. To nikdo nejsme dokonali. Když bys měla zvolit zradit sebe nebo někoho druhého, protože by nebyla jiná volba. No, to je, to jsou veliký, jako... otázky. Těžko na ně odpovědět. Mm. Záleží na situaci. Připouštím, že vůbec nevím. Mm. Vůbec nevím. Velmi ráda bych zapůsobila krásně, ale nevím. Nemyslíš? No. Fakt nevím. Mm. Protože myslím, že to se až v ten daný okamžik ukáže, kým jsme. Taky záleží na situaci, že? No samozřejmě. To samozřejmě. A tak to všechno je jako kdyby. Kdyby. Ale jít do takových situací nebo vůbec obecně do života s vědomím, že fakt nechci jako škodit nikomu a nechci konat jako zlo. To neznamená, že vždycky bude člověk jako super pozitivní, ale minimálně bude o tom přemýšlet, jestli ten krok, který dělá, není zlej, není škodnej. Já s tím ještě zamířím kousek dál na tu hranici mezi sebeláskou a sebeúctou. A schopností být tady pro druhý, někdy se i obětovat pro druhý. Určitě jsi to milionkrát zažila. A když je člověk tak nějak mladý a má dost energie, tak mu to tak jako moc nevadí. A čím vlastně víc stárne, tak s tou energií začíná jinak hospodařit. A teď má v sobě nějaké mechanismy a ty mu říkají, hele, ještě mu pomož, ještě tamhle s to. A teď cítí, že vlastně už jako zrazuješ sama sebe. Mm-hmm. Máš, jak ty s tím pracuješ, když protože jsi velký srdce a jsi velký dobrák? Hospodařím, taky mám to jako ty, hospodařím. Ano. Zvažuješ, kdy to má? Ano. Kdy už to můžeš a kdy ne? Mm-hmm. Už to není tak bezbřehý, jako to bývalo, když mi bylo 20, kdy stačil jenom zájem jako o bože, jdu do toho, samozřejmě. Ne. Teď rozděluju a mockrát o sobě i pochybuju, jestli rozděluju jako správně.
myslím, že patřím k lidem, kteří mají jako hodně pochybnosti o sobě a někdy jsem si zase tak nádherně sebou jistá. To je prostě perfektní rovnováha, ale samozřejmě hospodařím, no. Není to tak, že vždycky všechno, ale hodně mě osvobodilo nevymlouvat se. Říct, já nechci, protože to tak necítím. A někdo to přijme, někdo to nepřijme, ale dělám to pro toho, kdo to přijme. To, že to někdo nepřijme, bohužel je mi to líto, ale umím říct, teď už umím říct, ne, nezlob se, nejde to, necítím to tak, nechci. Ano, anebo nemůžu. Anebo nemůžu. No. Protože ty typ lidí, jako jsme my dvě, moc rádi dávají a někdy jdou až za sebe. No a ono potom nemáš dost pro to, kam měla být ta energie věnovaná. A já na sobě cítím jako svůj věk, já ho na sobě cítím, rozumím, to není tak, že já jsem jako energizer a teď bezbřehá energie, ne, mockrát cítím, že třeba ji nemám, tak o to víc mám důvod pak, a musíš líp hospodařit, no tak nauč se. Ale on tě vnitřní hlas vede. A když se řekne vnitřní hlas, ono to působí tak neuchopitelně, jo? Ale je to to první, co ti naskočí, když do něčeho přicházíš a mluví to na tebe. Jako, je to tak, prostě funguje to tak. Někdy to je půd sebezáchovy, když říkáš, že tu energii teď potřebuji pro sebe, já nemůžu jí vydávat víc dál. Ano, no. A já jsem měla, mívávala jako mladá stavy, že nemohu říct ne. Že ne se neříká, protože neby znamenalo, že nejsem hodná. A já chci být hodná, přece můj plán je být hodná. Ale ano. Teď, aby jako uvědomuju si samozřejmě všema těma okolnostma, které jsem v životě poznala, tak si uvědomuju, že nejdřív musím být v pořádku já, aby mohlo být v pořádku všechno to okolo, co chci obsáhnout. Že to nejde jako na opak. Že takhle je ta energetická hospodárnost dobrá. Když já jsem v pořádku, něco dávám, ono se mi to vrací a jsme si prospěšní všichni. Ale nemůže to být jako naopak. Co by člověk neudělal pro trochu lásky, viď? Jsi říkala dřív. A jasný, tak to je. A hlavně ta definice té lásky. Ano. Že jo? Její podoby jsou mnohonásobně teď barvitější než tenkrát. To jednoznačně. Možná je to tím, že mi ubývá sil, ale ne, je to, člověk jde za nějakou pravdou, určitě pravdou nějakého svého osobního poznání. A to se může lišit, samozřejmě. Každý to může mít jinak. Víme se. No? Teresko, máš nějaký svůj sen, který by si ještě chtěla splnit? Nemáš vůbec? Nemám. Ani nějaký cíl? A cíle jo, cíle určitě, tak krom metodiky, že bych chtěla být dál prospěšná, tak já jsem založila nadační fond. Ten nadační fond má být pokračování mojí myšlenky, ne mojí, ale jako obecně myšlenky, že já fakt věřím tomu, že si lidé mohou pomáhat navzájem a že je důležité jenom o sobě vědět. Takže jsem dala dohromady takovej web s mladýma klukama z Rakovníka a na tom webu uveřejňujeme právě příběhy lidí, kteří aktuálně teď potřebují nějakou pomoc. A já věřím na to, že někde je prostě člověk, který ví, ano, to je člověk, kterýmu já mám pomoct. A já jsem jenom prostředník, který ty lidi dává dohromady. A hrozně mě to těší, protože se ukazuje, že to nebyla úplně špatná vize, že to je ta cesta, ale vůbec, myslím, pro naši společnost do budoucna je prostě fajn, když lidi spolupracují. Protože když to spolupracují, tak je to spolupráce a je to vidět. A nějaký společný cíl je prostě bezvadný. A pořád se učíme jako druhýmu něco přát. Já ti přeju ti, že jsi šťastný, i když třeba já teď zrovna neprožívám super období. To jsou důležitý věci, kterým je možný se znova vrátit, protože myslím, že jsme toho schopní byli všichni. Ale ta doba je taková nějaká pokoušečská, že nás jako pokouší. Kým jsme, kdo si ukáž, tak určitě, tu tady máš. Určitě, no, je velká výzva, je současná doba. Je to, ale na druhou stranu je velký plodí, učitel. Jednoznačně. A plodí zajímavý děti, protože jedna část mě chce říkat, ty děti, oni budou na těch sociálních sítích, oni nemají vůbec žádný sociální vazby a tak, ale
oni už se geneticky rodí vybaveni, aby tu dobu zvládli. Přesně. My jsme se rodili do jiné doby s jinou výbavou a s tou pracujeme, ale oni jsou naše budoucnost a já hluboce věřím tomu, že jsou to jako dobrý lídři, že to budou dobrý pokračovatelé. A to samozřejmě si říkám, ty, a hejbou se dost, a já nevím, co ještě, a člověk jak stárne má tendence. Těší každá matka, ano, tak, to nedělej. Ale já jsem o tom přesvědčena, že to budou lidi, kteří nás povedou dobře, když k tomu dostanou ty správné prostředky do rukou. Musíme jí věřit. Ano. Viď? Ano. No. Terezko, měla bych ještě poslední otázku. Jakou? Jak ty vnímáš lidskost? Co je pro tebe lidskost? Lidství. Já rozumím ti. Rozumím člověčinu, lidství. Ano. Je to blízkost. Je to blízkost. Je to schopnost přijímat lidi takový, jaký jsou. Ale opravdu je umět přijímat takový, jaký jsou. Ne, ono to skvěle zní, ale není to tak jako úplně jednoduchý. Protože mockrát se vybavíš v životě, že se s někým potkám, je nám s ním dobře a pak za 5 minut řekneme, ale víš, ale měla by víc něco, měla by víc tohle, měla by víc tohle. A nemyslíš to zle, ale už je tam takový ten náznak přetvářet si lidi k obrazu svému, že co by ještě jim do toho obrazu jako slušelo. Jakože přijímám ale. Ano. Je tam ano, to ale. No, jako bezpodmínečně. Takhle tě beru, tak jak to umějí zvířata, výborně. Ty nám to ukazují, jak se to dělá. Takže tak je přijímat, to souvisí s tím, jak vnímáme své děti, si myslím. Protože to je obrovská výzva. Nepronést se, nenutit je, dokončit to, co já začal, ty to dokončíš. Dovolit jim se jako poznat, zorientovat, rozhodnout se. To totiž znamená, že mockrát budeš ve společnosti lidí si připadat, že jsou tvé děti dostatečně úspěšní, jako jsou úspěšní děti někoho jiného a musí být mé děti stejně úspěšné jako děti někoho jiného. To je ta srovnávací technika, která zaplavila tento svět. A myslím, že to lidství nám zaručí, když se přestaneme srovnávat. Nemusíme být vůbec jako stejní a přesto můžeme najít společnou řeč. A ty můžeš být bohatá, já můžu být chudá, ty můžeš být takový makovej. Najdeme společnou řeč, když budeme chtít. Protože každému to srovnávání činí potíže, velký. A dělá to potíže i dětem na těch sítích, na TikToku a tak. Srovnávat se. Ona má tohle. Ona vypadá takhle. A to nám potom bere tu šanci rozvíjet celý svý já na plný pecky. Čili bereš to jako něco velmi důležitého pro společnost? Jednoznačně. Podle mě je to záchrana nás všech. Ale zároveň i velká jistota. A tak moc tady chybí ve společnosti, viď, ta lidskost? Ale je. Je. Alžbětko, je. Ta je, to ani nevíš. Ta je. Ona je jenom tichá. Ona je tichá, protože samozřejmě všechno, co je jako negativní a zlý, musí být hodně expresivní, musí být hodně vidět, hodně slyšet. Lež musí podpírat tisíce lidí, aby přežila. Ale když jde o pravdu nebo o věci, o člověčinu, to je tak tichý. Souhlasím. To je tak tichý, že by si mohla podlehnout tomu, že je jí málo. Ne, je jí hodně. A znáš hodně lidí okolo sebe, kteří nikoho nesoudí? Znám. A počítám mezi ně i lidi, jako jsem já, který nesoudí, ale mockrát se přistihnou, že jsou tomu blízko, zastav to. Protože i to, že to zastavíš, je přece super. To je perfekt. A my to děláme tak automaticky, to je všechno automatický. Prostě kdyby si měla se jeden jediný den, 24 hodin se soustředit, jestli náhodou se nedopustíš nějakého soudu. Alžbětko, jo. Dopouštíme se jich v těch jako nejbanálnějších věcech. Ale je možné s tím pracovat, určitě. Mm-hmm. Určitě. Tak co bys nám poradila obzvlášť našemu národu? Nic. Ne? Já to neumím. Neumím vůbec. Jako, ty to žiješ. No, neumím radit. Žiješ. Neumím radit. Netroufla bych si to, nedovolila bych si to. Jenom všem hrozně přeju,
aby to zvládali a aby zvládali jakýkoliv situace, i ty, který si my tady teď neumíme představit, protože lidi prochází obrovskýma jako bolestma. Obrovskýma bolestma. Začíná se to celý jako hroutit ve smyslu, jedna věc vypadne z toho systému a najednou se ti hroutí pak celý život a na to je potřeba obrovský síly to ustát, aby se lidi neopouštěli, protože je snadný se opustit, aby rodiny se nerozpadaly. Důležitá věc, vydržte to, nerozpadejte se, prostě najděte důvod, proč spolu bejt. Mm-hmm. To je strašně důležitý, protože to nás jednou, právě ta blízkost, ta soudržnost, jo, zachrání, to tam je, to v sobě máme. Je to naše přirozenost. Hmm. Věřím. A nebo se pletu. To je jedno, ale já tomu věřím. Já tomu taky věřím. Proto jsme nazývaní lidé nebo lidé a lidskost je od toho, že jsme vlastně, že máme v sobě schopnost cítit, soucítit. No určitě, já myslím, že mezi jako lítostí a soucitem je obrovský rozdíl. Ta lítost nic neprodukuje, mm-hmm, a utvrzuje člověka v tom, jak je to špatný. Mm-hmm. A soucit produkuje nějakou akci, protože tam je něco, tam je obětí. Mm-hmm. Tam je něco, pomůžu ti vstát, anebo setrvám s tebou na kolenou. A to je, myslím, důležitý. My nemusíme jít na stejný úrovni vůbec. Úplně bude stačit, když ty jdeš přede mnou, mm-hmm, a já za tebou, anebo naopak. Fantazie. To stačí. Moc ti děkuji za krásné povídání, za hluboké povídání. Já bych tady celou dobu už brečela, ale nechám se to potom. Moc hezky děkuji, měla jsem se mít, vím to. Měla jsem se mít, no. A já jsem konečně sebrala odvahu tě pozvat. Moc hezky, máte tu hezkou energii a je to prospěšný, mm-hmm, co děláš pro lidi, takže to je hrozně fajn. Děkuji, že jsem to mohla být. A já se děkuju tobě a je to opravdu velmi prospěšný, co děláš pro lidi, protože přetransformováváš všechny do lidskosti. Jestli to tak je, tak je to, je to tak, tak to má smysl. Určitě to obrovský. Dobrý. No, ale znáš to, já pochybuju o sobě vždycky. Proto taky nejdál jdeš. Dobře, tak třeba ještě někdy se uvidíme, až bude o čem. Já tě moc ráda ještě pozvu. Budu ráda, děkuju. Já taky. Mějte se, opatrujte se, držte se, buďte. Ahoj. Choďte. Ano. No chůze je dobrá, no.